efektivní a moderní online komunikace s městským úřadem, jednoduché a intuitivní používání či moderní platební metody. To vše v sobě zahrnuje nově spuštěný portál občana, na kterém se usilovně pracovalo několik měsíců. Jak tedy portál funguje? Pojďme se na to společně podívat. Já osobně se ráda přihlašuji přes celostátní portál, kde kliknu na identita občana a přihlásím se přes své internetové bankovnictví. Možností přihlášení je ale mnohem více. Po přihlášení do vašeho portálu vidíte různé záložky. My si jdeme dolů do sekce na úřad online, tady vidíte velké plusko přidat službu. Po rozkliknutí napíšeme do řádku vyhledávače slovo hustopeče a poté službu jednoduše přidáme. Jak vidíte, tak portál náš požadavek splnil. Na hlavní stránce portálu nyní vidíte, že ten hustopečský máme přidaný. A pojďme se na něj podívat blíž. Na hlavní stránce nás hned upoutá souhrn našich poplatků. Tady máme zatím evidovanou nulu a v levém sloupci nabídky můžeme rozkliknout několik možností. Pojďme se podívat na formuláře a na místní poplatky. Vidíte, že můžeme ohlásit psa, poplatek z pobytu či za odpady a stejně tak můžeme i vše odhlásit. Máte-li například pejska, tak pokynem vyplnit jej můžete přihlásit. Mimo poplatků zde můžete vyřídit i jinou agendu. Tu najdeme v sekci ostatní. Zaevidujete životní jubileum či vyplníte žádost o přivítání nového občánka. Pojďme se spolu na vyplnění tohoto formuláře podívat trošku blíž. Po rozkliknutí se nám otevře formulář portálu. Vyplníme jméno dítěte, jeho příjmení, datum narození, zkrátka celý formulář a po jeho vyplnění stačí kliknout na možnost odeslat. Vraťme se ještě na chvíli k poplatkům, které vidíme na hlavní stránce našeho portálu. Kdybychom zde viděli částku po splatnosti, můžeme ji zde také jednoduše zaplatit kliknutím na tlačítko Rychlá platba. Máte hotovo? V pravém horním rohu se z portálu občana odhlásíme. Je to jednoduché, co říkáte? Jsme rádi, že poskytovatel dotace schválil další finance na rozšíření portálu. Začne se tedy pracovat na dalších formulářích, které budete moci vyřídit z domova.